Propojit seniory s těmi nejmladšími dětmi se povedlo na akci s názvem Nomíkovo zábavné odpoledne, aneb omládněme mezi dětmi. Zábavné odpoledne uspořádala organizace Nomia na otevřeném prostranství v Hradecké Třepši. Smyslem téhle akce je samozřejmě hlavně udělat radost dětem, zapojit všechny rodiny, které bydlí tady na sídlišti, do nějakých aktivit a spojit všechny generace. Proto my tu akci pořádáme vlastně dohromady se Svazem důchodců z Hradce Králové a seniori jsou tu nejenom jako babičky a dědečkové se svými vnoučaty, ale mnoho z těch seniorů nám pomáhá také jako dobrovolníci u jednotlivých stanovišť. Takže smyslem je vlastně právě to stmelení celé rodiny. Senioři se aktivně zapojili nejen do organizace, ale i do reálného světa dětských soutěží. Pomoc na této akci se těm nejstarším spoluobčanům zamlouvala. No, já jsem ve Svazu důchodců tady města Hradce Králové a takhle vypomáháme. Třeba příští týden budeme domov důchodců u Biřičky zase s nima soutěžit a pomáháme. To vám to přináší, řekněme, tyhle docela příjemné chvilky? Opakujeme si mládí. A je to příjemný? Je to příjemný. Tak jo, a hlavně, že děti mají radost toho. Děti si mohly na nejrůznějších stanovištích vyzkoušet nejrůznější zábavné hry. Lesníci jim v rámci lesní pedagogiky přiblížili život víra nebo raroha. A největší pozornost budil mezi dětmi 16-letý želvý samec Kvído, který celé odpoledne pobíhal mezi dětmi.